Hello. Hello. What is your name? My name is Fofo. Volám sa Fofo. Namalovaná mníška. Je psička. Where are you from? Fofo. Odkiaľ ste? I'm from Stockholm, Sweden. Wow. Zo Švédska. Švédska mníška. Prečo ste sa prihlásili? Because I think it's very important to show that women can be funny and ugly and beautiful what they want on the stage. Je veľmi dôležité, že ukázať, že ženy môžu byť zábavné, veselé, škaredé, čokoľvek, čo len chcú byť na pódiu. Ale i přes to, přeze všechno, ja tuším, že tohleto vystoupení bude boží. Ano. Here we go. Zeptej se, jestli neumí ještě něco. Do you know anything else? Yes, you want to see something else? Yes! Nee.
ale to dokonale. Já jenom doufám, ano, že to vystoupení v televizi zůstane celý. Protože o tohle jistý přijde divák v Československu, veliká chyba. Já říkám ano! Hlavně ona je výborná komička, ona to je, ona to, to kdyby robila, že to vě, tak je to také, ale to, jako ona to zahrala vlastně, to je svoje vystoupení, tak to bylo ještě nad tým, co vě, to bylo úžasné. I love you. Oh. Thank you, I love you. I have to say yes. Yes? Yes. Four times yes. Thank you very much for having me. Perfect. It was so funny. Excellent. Že je veľmi závidím, že tiež sa snažím robiť komédiu, ale tento skills je strašne závidím. Tak krásna baba, tak krásne číslo zo Švédska. Fofo, my love, mi amor. Bye-bye. Bye. Thank you. Toto ma brutálne pobavilo. Brutálne. Amen. Konferenciu biskupov menej, ale mňa brutálne.